Business Party. Příjemné odpoledne přeje Aleš Vyskočil a ředitelka kliniky estetické medicíny Petra Klinik, paní Petra Řehořková. Dobrý den. Dobrý den, Aleši. Jak dlouho se zabýváte estetickou medicínou? 12 let jsem na trhu pro klienty vlastně s neinvazivními metodami hubnutí a omlazování v Petra Klinik. Prozradíte nám své vzdělání? Ano, já jsem původně zdravotní sestřička, na to jsem nastavila několik akreditací v oboru a nyní mám vysokoškolské vzdělání, bakalářské, obor wellness praktik, což je úžasný obor, jediná vysoká škola tohoto typu v Evropě. Nyní za rok končím magisterský titul a je to Vysoká škola tělovýchovy a sportu Palestra. Mm-hmm. Přednášíte někde? Ano, jsem často zvána na různé kongresy, semináře, veletrhy, workshopy, občas i ve snídani s novou se objevuji v pořadech Sama doma, v pořadu například Jste to, co jíte a tak dále, ve Všechno párty s Karlem Šípem. Co připravuje Petra Klinik pro letošní rok? Tak rozhodně teďko začíná sezóna na hubnutí do plavek a to určitě myslím vážně, protože je polovina února, zima, jak je vidět, moc nepřichází a bude přicházet spíše jaro, odhazování bund, zkracování sukní a pokud chcete dobře vypadat do plavek, tak rozhodně únor, konec února, půlka února a nebo začátek března je nejvyšší čas, jak začít. Já vám děkuji za rozhovor. Více informací o klinice estetické medicíny Petra Klinik najdete na čísle 603 55 11 66 a pochopitelně na netu www.petraklinik.cz. Děkuji a nashledanou. Nashledanou, děkuji vám taky. Nashledanou.